Se mnou ve studiu je velmi milý host, a to herečka Hanka Wagnerová. Hani, dobrý den. Dobrý den. Jste ve Zlíně na festivalu poprvé? Já jsem tady byla před lety, ale vlastně třeba jenom na den. Takže jsem z toho festivalu tolik neměla, zatímco letos mám velmi důležitou funkci, neboť jsem v porotě, takže jsem tady na celou dobu a ještě vlastně stihnu vidět hrozně moc filmů, takže si ten festival konečně užiju jako tak, jak je to správný. No ono přece jenom vždycky, když někdo jede na ten festival ne jako úplně obyčejný host, tak moc těch filmů nestihne. No takže právě, vy to letos právě máte úplně jinak. Mm-hmm, přesně tak. Já jsem docela ráda, protože zatím taky jako druhý den festivalu, ale zatím ty filmy, co jsem viděla, tak byly opravdu moc hezký, takže mám radost. Kolik musíte stihnout? Myslím, že v té soutěži je 12 a do toho teda ještě jsme viděli zahajovací film, takže já jsem si říkala, wow, tak tolik filmů jsem neviděla za poslední rok, ale mám, jako, opravdu mám radost, protože zatím ty témata i to zpracování je strašně zajímavý, takový jako hluboký, originální. Většinou, když, protože to samozřejmě je pro třeba mladší diváky nebo ve smyslu toho, že to vypráví o jejich problémech, takže je tam i spousta vlastně herců v teenagerském věku a jsou jako mimořádně dobrý, takže zatím jsem opravdu jako velmi překvapená. Máte tady nějaké jiné plány, tedy kromě toho, že uvidíte všechny ty filmy? Na co se tak jako na festivalech těšíte i tady ve Zlíně? Tak samozřejmě se těším, že potkám nějaký kamarády, který jsem neviděla, protože vím, že se tady spoustu vlastně mých kamarádů chystá, herců nebo režisérů, tak doufám, že se stihneme pozdravit, ale je pravda, že jako já ten program mám takový nabitej. Takže to bude to takový jako těsný, ale myslím si, že ten čas si nějak najdem a zatím se mi teda hrozně líbí, že je tady taková jako velmi příjemná a přátelská atmosféra, že to není vlastně žádný stres a je to fakt, je to vidět, že to dělají lidi, kteří mají rádi film a to je strašně hezký. Ano, ano, jak jste říká, je to, jak jste se vracela k těm filmům, je to o mladých pro mladé a některé vlastně i pro děti. Co vy a tady ty filmy pro mladé a pro děti? Točíte něco takového? Nemáte tady tento žánr oblíben? Já ho mám, víte co, jako já si myslím, že když je film dobrý, tak je prostě dobrý a je jedno, komu je věnovaný a vlastně je vidět třeba i na takových těch animovaných filmech od Pixarů, že se dají dělat filmy, které jsou vyloženě pro děti, u kterých se baví i dospělí. A já teda zrovna jsem jako velký fanoušek animovaných filmů. To je úplně v pořádku, no, taky. Ale do toho opravdu přísahám, že mám ráda i kvalitní jako prostě skandinávský, hluboký sociální dramata. Takže, ale většinou třeba opravdu, já když třeba někam lítám na dlouhý lety, tak si vždycky koukám na animované filmy, ještě u toho třeba brečím a lidi se pak koukají, pane bože, na co tak jako velkýho se kouká ta holka, protože já jsem úplně ubrečená, tam je třeba hledá se Nemo, jo. Takže já opravdu jsem fanoušek, myslím si, že jsem správně tady na tomhle festivalu. Ale zároveň tyhle ty filmy pro ty mladý, nebo minimálně ty, který máme v té naší sekci, to jako to nejsou žádný pohádky vlastně, to jsou jako to jsou filmy, které se věnují problematice vlastně třeba těch jako teenagerů. A já nevím, jak jste to měla vy, ale rozhodně pro mě dospívání a věk třeba od nějakých 14 do 18 nebyl úplně jako, nebyla to pohádka. Já si myslím, že to má úplně všichni stejně. Těch problémů vlastně tam člověk jako řeší opravdu hodně a v tom věku, nebo vlastně tak celkově jsou to vlastně problémy, které jsou fakt jako závažný, jako těžký. Člověk hledá svoje místo, vlastně dělá jako obrovský rozhodnutí. To je třeba, teďka byl vlastně druhý film, který jsme viděli v té soutěži, tak si člověk fakt jako vrátí do těch let a uvědomí si, jak zásadní rozhodnutí vlastně tehdy třeba ve výběru školy nebo takovýchhle věcí jako musel dělat a že na to vlastně ještě opravdu třeba konkrétně já jsem jako se necítila zralá nebo dospělá. Já jsem naštěstí měla opravdu kliku v tom, že jsem věděla, co jsem chtěla dělat, že jsem chtěla na herectví. Ale když je člověk nějak jako třeba jenom trochu ztracený, tak to teda není úplně jako jednoduchý, no. Když jste mluvila o tom herectví, já vím, že teda nejste jenom herečka, že máte i za sebou scenaristický debut. Co máte dalšího takového v plánu? Tak máme rozdělené teďka dva projekty, co se týče vlastně jako dalších filmů s Tomášem Vinským, se kterým jsme dělali ten původní, který právě, jak jste se ptala na ty plány, tak přijede i sem do Zlína a budeme ve volných chvílích, který vlastně se tak nějak uvědomuji, že nemám, tak budeme pracovat, takže nevím. Tím to bych možná chtěla říct, ať radši nejezdí.
lidí, protože nevím, kdy to budem, kdy budem psát. Musíte spát ještě někdy no, taky. Právě. No, tak, ale tak mám z tohohle jako radost, protože to je nějaký vlastně objevování nějakého nového světa a to si myslím, že je vždycky vlastně zdravý, protože to probouzí nějakou zvědavost a i když člověk třeba neví jak na to, tak nebo dělá chyby, tak minimálně to podporuje nějakou kreativitu a mě to vlastně ohromně baví tyhle ty nový světy zkoumat. Máte vůbec čas ještě na nějaké koníčky, když tak hodně pracujete? Jo, to já bych, nezvládla. Jako, víte co, ono totiž hlavně, já myslím, že v momentě, kdy tu práci máte jako radost, tak je to něco jiného. No, já už jsem několikrát v životě, když jsem se blížila nějakému vyhoření, zažila, co to znamená vlastně opravdu dělat tu práci jenom pro práci a to je fakt těžký. Ale v momentě, kdy to jako radost přináší, tak vám to dává energie, takže zrovna já musím zaklepat, že mě ta práce pořád ještě baví a to psaní mě taky baví, takže je to furt nějakým způsobem můj koníček a do toho se učím italsky, takže to je třeba. Ano, takže vás uvidíme i v nějakém italském filmu. Já jsem zrovna teďka točila italský film. No. Hrála jsem tam samozřejmě, moje role byla ex-prostitutka z východní Evropy, ale tak nějak se začít musí. A hlavně myslím si, že ten můj akcent jako mě k tomuhle bude trošku předurčovat, ale zároveň jsem byla překvapená, že Italové jsou celkem, nebo mi to tak připadá, jako otevřený vlastně těm cizincům a spolupráci k cizincům a že mají vlastně rádi akcenty, což třeba vlastně v Americe je o něco těžší, nebo jsem měla takový pocit, no. A další země, která to bude potom? Tak to máte pravdu. No, že víte tak co, teď jsem viděla dva skvělý francouzský filmy. Takže si říkám, jak může být tak těžký naučit se francouzštinu, což je jeden z nejtěžších jazyků, takže uf. No. Dobře, takže po italštině, potom francouzštině. Jasně, přesně tak. Máte to celkem na výtěk, já doufám, že vám to klapne a taky. Že vás uvidíme i třeba nějakým francouzským filmem. Nebo v japonském. Víte co, teďka je tady japonská delegace. Vidíte, můžeme to rovnou domluvit. Jsou tady celý týden, tak v těch časech, kdy nebudete psát ten scénář. Právě, nebudu se učit francouzštinu, tak je tam prostor pro japonský filmy. Japonštinu zvládnem taky. Já si myslím, že jako mám i dost ráda ty český, takže naštěstí je furt tady ta čeština a Česká republika. Tak jo, já přeju, ať to teda všechno klapne, hlavně děkuju. Aspoň trošku si na tom festivalu odpočíná, užijte si děkuju, ho moc. Děkuju. Díky moc.